A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Emanuel Ridi. Emanuel Ridi, my se známe, protože jsme spolu dokonce navzájem vystupovali ve svých pořadech. Přesně tak. Oba jsme vařili a vařit budeme, doufám, ještě. Celý život. Já ne celý život, dobře. Ale tak já tak chvíle ale vy celý život. Možná. Emanuele, a teď, jak jste tady tleskal, proč jste tleskal? Protože líbilo se mi to. Jo? Ano. Já jsem si říkal, on tleská těm lidem, nebo jim tleská, že mu tleskají? Oboje, přesně tak. Oboje, tak, jo. To prostě taková hra, no. Taková hra. No ale... Počkejte, teď jsem si říkal, zrovna když jsem sem šel, vy jste tu kolik let, Emanuele? Od roku 95? Ještě dřív trošku. Ještě dřív? 92. 92? Ano. Tak vy už nejste skoro Ital. No z jednu stranu ano. No z jednu stranu ano, jako z kterou stranu. z který strany. Řekněme, že pas ještě italský. Pas, no pas to je jediný, co máte italský. No ještě boty oblečený, něco mě zbylo. Jo, takhle, ty lepší věci si držíte italský. Přesně tak, ty špatný nechám tam. Jo, a špatný nechám tam, ale jinak žijete tady docela no, dobře, ne? No, spokojeně, ano. Vaříte pořád? Občas. No, občas, tak jako, ale je to to. No, určitě je to moje branž, ano. Je to vaše branž. Taky, prosím vás, dejte nám sem stůl, protože já tady nebudu sedět s Emanuelem bez jídla. Správně. Dobrý večer. Vy jste roztomile ilustrovaná. Děkuji. Jsme takhle všichni u nás v práci. Jo? A děláte to dobrovolně? Děláme? Ne, myslím tu ilustraci. Jo, takhle myslím, jakože... Ne, já myslím tohleto, že to jste ilustrovaná. Vodu vám nabídnout na začátek? Vodu můžete, no. Můžete nabídnout všechno, já co nebudu chtít, to si nedám. Jo. Máte nějaký intolerance, máte nějaký problém s nějakým jídlem, nebo... Nějaký problémy? Ne, alergie jsem myslel. Ne, no na jídlo, když je hnusný, tak ho nejím. To je správně. No, ale ne, jakože jich měl zdravotní. Jak, no. Ne, no to ne. Mě naopak jídlo léčí. Já nejhůř je mi, když mám hlad. To mě taky. Nabídnu bublinku ještě. Bublinku na nový rok, jak celý rok, ne? No to samozřejmě. No, a vy jste vybral něco speciálního? No. Já jsem zvyklý dneska, že když přijdu do restaurace, tak na mě pořád mluví. Jo, dobře. Že taky říkali, jsem vybral jako šampaň. Z jakých je to svahů? Jižních. Jo? To není slivovice, ale nevadí. No. Dobře, a jaký je to sběr? Sběr 97, ne? 97. No, to je dobrý ročník. Ne, je to šampaň. Růžové. Jo. Růžový. Hmm. Dobře, klas. Jsem zvědavý, jestli to dáte do správné sklenice? Já, nejdu připravený. Jo, jsem si říkal, že to bude tahle, no. No, je to ta věc. Dneska už se pije šampán ve větší, prostě. Ve větším, no. Vy si taky necháte nalej? No, jasně. Jo. Nebude pít vodu. A vy jste taková rozesmátá k panu šéfovi tady, že jo? A vy mě pracujete pí. U pana Ridio? Jo. Působíte šťastně? Šťastný, jo, pracujeme. Tak na vaše štěstí. Na zdraví taky. Působí nadšeně, jak dlouho vás nadšená. Pracujete, minimálně týden už, ne? No, 14 dní. Co? Čeká na výplatě, jo. Cože to je? Losos Car Nikolaj. Ano. To je Car Nikolaj? No, to už nežije, ale... Jako já vím, že... Takže bychom na to zautočili trošku? Proč ne? Dobro, a vy jste to připravoval podle vaší receptury? Ano, je to taková tatarák a do toho my jsme dali... Cože je to? Prostě tatarák, ne? Může si říct. Tatarák? No tatarák se může říct, a vy jste říkal tartara, ne? Ne, tartara, no italsky jsem to řekl tartara, okej. Okay. Tatarák je italský tartara? Ano. Tatarák je italský tartara? To není žádná písnička, ale to je taková... No, takový tartara. Dobrou chuť. Ale tak dobrou chuť. Děkuji. Prosím vás, mohl byste mě říct něco o tom lososovi? Ano, určitě. Já jsem totiž to... zvyklý, jak vám říkám, dneska v té restauraci se dostat ke každý tým. A to je nudný, ale bych pořád mluvili do toho, pak už vám přijde... Ochutnejte dřív a pak vám jo? To řeknu. Tak já ochutnám. Dobře. Mám dělat takový to. Ne, jestli vám chutná, jo, jinak ne. No chutná to. Jo, dobře. No, výborný. Tohle houštička, ne? Ano. Tak to si tím nebudu zaflákávat za tím bříško. To ne. A tohleto? To je hezky, ne? To je sníh. Ne.
Ne, a to je jenom ozdobička. Není ozdobička, to je k tomu. A to je ozdobička taky. To není obloha. Ne, a to je k čemu? Aby to vypadalo líp a samozřejmě k tomu se hodí. Ne, ale že si to mám na k tomu lososovi? Ano. Jo, tak já to tam takhle nahrnu, no. Tak. Jo, to je to samé, co ale pod tím lososem. Ano. Ano. Aha. No a tohle je co? No, to nevidějí právě, to je krása. To můžeme takhle ukázat. To takhle ukazujeme, tak. Takhle, tohle jim zvedne náladu všem. Ano, všem. Tak, jsme měli studený před krém, teď si dáme teplý. Ano. A je to takový krém římský květák. Cože? Cože? Římský květák. Římský květák? Ano. Ano. Aha. To je takový zajímavý, to bylo takový... Spustili do romady brokolice s květákem. Aha. A má zajímavou... Můžu do toho takhle no, už... Pivu, zkuste. Jo, a tam je taky rybka nějaká nebo něco, ne? Umr. Tam je humr? No. Na vás jsem nešetřil. Prosím vás. Vy tam máte taky humr? No, to sel jsem taky, ano. Jo. Jednoho? Ne, dva kousky mám já. Já jeden. Ne, to je pravda. Ne. Ukažte, jak velkýho máte vy toho umříka. Takhle jednu menší a druhý... Já mám takhle jedno. Ne, to nevěřím. Opravdu. Nebo šklý. A jednoho? No, druhý máte taky. Jo, to je tak malinký, že jsem nepoznal, že to je umřík. Tohle taky, no. Ano. Jo. No a to jste taky vymyslel vy, nebo to je nějaký římský, starý římský recept? Ne, to je tenkrát, jako to nežili tak asi. Takže je to... Nebude vám vadit, když budu jíst? Ne, samozřejmě, dobrou chuť. Jíst to lžící? Ano. Já bych neudělal nějaký... Ne. Tak pochutnám taky v pořádku. Takže je to římský květák, veluté, to je takový krém udělaný z toho, a do toho je tam vanilka. Takže je takový zajímavý. Jo, to bude zajímavý. Zajímavý. Až to dostanu do obliče. Prosím vás, a vy jste měl kdysi celkem oprávněně jako Ital takový své výhrady k tomu oblíkání českému mužů teda, no. Že jo? Zlepšilo se to? Možná se zlepšovala víc. Tam se vaří pro nás, slyšíte to? No. Že se pokryte, dobrý. To je tam vaří opravdu. Jo, to není lež. No, aby nám to tady nechytlo, ale... No. Kde máme unikový to? Tam, tam. To máme blízko. Jdeme, to, to oblíkání mužů. To tady je pro Itala vždycky trošku byla rána, že jo? No, velká rána občas takový, no. Nízky ponožky, ty krátky, bílý, nebo takový. Já vím, no. Trička, kaloty takový. No a teďko máte pocit, že to jde nahoru trošku? Já myslím, že ty mladí zase to používají takový trend moderní. Jo. Ale bych chtěl vidět spíš u pánů tak... trošku zlepšovány, no, jako sáka, obléky nebo něco takové. Ještě to tolik nevidím. Tak si znovu dáme tady... Jo, dáme, já už jsem rychle. Já vám hlavně nabídnu bílé víno teďka k hlavnímu chodu, takže... Jo? Hned jo. Jsem zde. Nevadí? V pořádku. V pořádku? Nebo ona na mě dělala, že pozor? A, pozor, ano. Že dostanu víno. A já, když jde o jídlo, tak já poslouchám jak hodiny. A doma jste poslouchal taky? Doma? No. Doma jenom poslouchám. Jo, celý život, jo. No, my místo jídla kecáme. My se cítíme češtinou. To je skvělé. No a teď bude vyprávěnka. Ano. Je to Sauvignon, že? Je to ano. Sauvignon. A budu já ochutnávat. Jasně. Budete? Jo, to se těším. A moc se hodí k té rybě, kterou vám donesu jako hlavní chod. Jo, takhle ona bude rybka. Máme tak... filátku a k tomu tři druhý artičok jako způsobem. Tři druhý, jo, to je krásný. Promiňte, já mám teď. Prego. Tak. To je takový, no, to je... Co cítíte? Jste vynervovaná? Jo. Ale tak jo. S dovolením. Filátko z ombríny. Filátko z ombríny. Ombrína, neboli smuha královská. Smuha královská. To je jako, smuha? To je ošklivý jméno. V češtině to přeložili takhle. Smuha? No, jako není smůla. Žádná smůla, není smůla, ale smuha jako... A to je jako druh ryby, smuha? Ano. Má kosti? Už je vykuštěná. Jo. A jak to uděláte? Takový to, umíte to? Jako vykuštěný, jasně. Najednou všechno? No, najednou, ano. Že ji rozříznete a... Takhle, nějaký kosti, pak musím... Taky si dobře nevidíte, tak něco tam zůstane. A prosím vás, vy takhle vaříte i doma? Kdy mám ty suroviny, ano.
Jo, takhle, když máte ty suroviny. No, jinak jako nevymyslím, jako si nemáte nic. No ne, ale jste zvyklý takhle třeba večer si udělat smůhu? No určitě cikody takhle na smůhu, večer si nedělám doma. Neděláte si? A proč si neděláte smůhu, když to na večer je dobrý? No, může být dobrý, ano. No já si smůhu nedělám, protože já od ní do dneška nevěděl. Můžete mi říct něco o té rybě? Tak určitě je to... Kde žije? No, žije v moři. Moři? Moři, to je dobrý. No, no smůha mohla být taky... Říční. Říční, proč no, ne? Moři, no, no. Moři, ale o téhle rybě teďko, víte, jak to dneska je v restauraci? Oni vám přinesou ukázat. Ano. Řeknou, to je ona. To je ona? No. Jaký měla dětství. Trasy, cesty, co měla. Jak byla dovezena a takový. Ano. Tak něco o takže týhle? Chcete pedigree, jak to má pes, jako od malička, jako všechno no, chcete a vidět. Tahle smůha? Ano, měla smůlu. Měla smůlu. A tohle, tahle smůha měla smůlu. Kdy měla smůlu? Já myslím, pár dní zpět. Pár dní zpět? Ne, pár dní zpět, ano. Ano, a to je jako, celá ta ryba to není? No není, to by to byla velká, ano. Jo, a ano. Kde je tam to část? To zůstalo v restauraci. No říkejte, že to takhle uděláte vždycky. No, vždycky. Nejde. No jde? Nejde. Proč nejde? Já taky vařím občas. Já taky opa. Občas vařím, někdy to vyjde, někdy to nevyjde. Excelentní. A vy jste to vařil? Jak by mohlo vařit, jestli sedím tady s vámi. Jste slyšel, no to je kolega z práce. To vařila Jana. Jana dokáže dělat všechno, ano. Jo. No ale tak, vy jste se ještě tak úplně neusadil, nebo co? Jak to myslíte? No, že nemáte ty děti. No, mám jednoho kluka. No, tak to tady neříkáte? No, říkal jsem, já jenom jednu, jakože nemám tolik, no, jako víc, ty mi říkal. Stačit, no. Jo. No, kolik mu je? 10, hlavně dneska ty děti jsou drahý, ne? Nebo nevím, jako. Dneska jsou drahý? Ano. Jakože dřív byli levný? Já myslím, byli levnější třeba. Tak já mám děti za babku, vy máte drahouška? To se opil, ne? Nebyly nikdy dražší než kdysi. No ale dřív, jako jste kupovali jedno Angličáka, byli z toho spokojeni, jste dávali jako min věc, nevím, jako, mluvím jako třeba vaše no, předky, ne? Jako. Jako, jo, jako dřív, na hlavu. Jako, ne. Angličáka jste nesehnali, když jste ho sehnal, tak stále jak velký auto skoro. Tenkrát, jo. U zelináře ještě my nescháněli třeba. Angličáka, my scháněli sunár, mlíko. To nebylo. To nebylo. No. A když jste ho odevřel, jak jste musel dát dvě lžíce pryč, pe nahoře byla žloutenka, nebo co? Jste odevřela tam, no. A... Pleny. Pleny nebyly. No byly, všude byly pleny. Jenom pleny, nic jiného doma nebylo. I žena měla plenu na sobě. Ale to se pralo a ještě se to vyvářelo a tak dále, žehlilo. A v čem se to pralo? Viděl jste někdy ty pračky? Jo, z vrchu to byly takový. No, z vrchu. Ne. Byly automatický pračky, světový, a pak byla česká. Československá, Tatramat. Měla nejvíc programů na světě. Ty světový měly 12 a tahle měla 50. Ale tam ty měli máchání, ždímání, právě tahle měla A2, B3, C2. To jste si našel v návodu, co to je. A byla to jediná pračka na světě, která měla nepřetržitý máchání. Celý život. Jste umřel a ona furt máchala. Mrtvé, tam chodili vnoučat a říkali, děda zemřel, ale máchá. A když jste jí koupil, tak tekla hned, jak jste jí zapnul. Rovno. Musel jste mít manžetu ještě jednu, tu gumovou, a tu jste tam hned erval, když jste to koupil, protože ta, která tam byla, ta tekla. Děti měli jenom ty, co byli ochotní takovouhle řeholi vydržet. A to jsou krásné vzpomínky, ale. Vzpomínky? Někdy se chvěju, když se mi to vybaví. A do toho nám nějaký debil... Nikdy na něj nezapomenu, poradil, že dobrý je mít děti brzo po sobě, že si spolu vyhrajou. Ještě dneska bych ho zabil.
No ale tak to vy vlastně máte jediný takovýhle problém, jinak tady všechno vám funguje, ne? Jo, jo, docela jo. A vy byste chtěl teda víc chlapečků, jako? Ne, jako, jenom jsem se jako řekl, jako, že vy jste na to šikovný, tak... Na co byste ode mě jako potřeboval? Nebo co scháníte, Emanuel? Ne, nic, zatím jako neskaním nic, ale víte, jaký to je. Hodí se do toho, člověk pak třeba neví, člověk neví, že, a třeba se může hodit. Tak... No tak jo, samozřejmě, tak, tak to tak dobrý jídlo. Třeba na mě jídlo strašně pozitivně působí, na vás taky? Pozitivně jako to jídlo působí, jsem neslyšel teď, protože tady jsem smálý, pardon, ještě jedno. Že na mě jídlo strašně ano. pozitivně působí. Mě taky, vždycky. Zvedne mě náladu. Kdy je v pořádku, samozřejmě. Když je dobrý. Když no. je dobrý. Co pak, Jani? Vypadá, že vám chutnalo. Chutná, malinko jsem nalitej tím vínem, takže... Možná bylo lepší, kdybyste si sedla vy a Emanuel může jít vařit, ne? Jste skončili už nejce. Co?